Čau lidi, máme středu a máme tady pro vás další náš akustický kousek. Dneska si zahrajeme Dům bolesti, tak se pořádně usaďte. Vemte si do ruky nějakou chipsu, nebo koblihu a hezky se bavte. A ještě něco. Já jsem žádný estebák nebyl. Většinou je to kampaň. Malíku, hrej. V domě plným křiků a nesmyslných zvyků až do dnes přežívám. Pokouším mou víru, ubírá životní sílu, odvahu nejít nemám. Kteří ten jsou do kořá, proč tu pořád zůstávám? V tomhle domě zlosti, ústupku a bolesti, další mi zraduj. Jizvy na mojí duši, o kterých netuší, už nic nezahují. Kteří tam jsou roku sám, proč tu pořád zůstávám? Ale já si myslím, že dovolím.